Takže čau, tady jsem Kubik a je tady Tom 05. A máme tady speciálního tajného hosta. Je to divný. To je divný. A je tady. S náma už Legilák. Best let's play ever. No tak to je. Takže dneska si uděláme nějaký random vlog, nebo ukážeme, co tady máte za různé věcičky. Že tady mají libovou klávesnici bez kompu, protože mu ho ukradli cikáni. Potom tady má i rozbitý mobil. Nebo retardovaný míč. Tady píše Crazy Ball, vidíte? Když to nevidíte. S tím praštíme Kubika o hlavu. Potom tady ještě má nějaký ovladač od konzoli Lexibook. To má nějakou paní konzoli, nějakou starou televizi Lexibook. Tady mají úplně superovou figurku Dartha Vadera. To je takový Superman. Hej, tak ty si pro ní. Hej, uklidí. Potom tady máme úplně libový plišák. Pak tady máme libového plišáka. Je to Buf a jmenuje se Tak. Bufo. Tak ona jim dělají něco ledek. A já jsem tady našel takovou superovou věc. Ale. Jestli to rozhodně překvapí. No, ale. Angry Bird. Počkat. Omlouváme se. Omlouváme se za chybu. Diváka z Teska. A vidíte to? To je cool, ne? To platí další. To nechcete vidět. Pardon. Good. Potom tady ještě máme krtička. Ne. Tady máme ještě Lego. To mi podaj. To na posteli. Máme prase jako Tona. Ten panáč. Prase a la Tom. Tady máme ještě úplně roztomilou kočičku, ale tu sem necháme. Dáme tady super čupr raketovýho tučňáka Pepsi. A pak tady máme tablet. Mají ještě Pepsi. a od tady máme nějaký retardu. Co? Já po tvojím nebu. Tak máme ještě tablet. A to máme. Jo, oni mají 3 tablety, jednu televizi, jednu superovou konzoli a milion chipsů. A počítač a notebook. A tak jo, dáme si chipsy. Ne, musíme se žrát. Já si myslím, že Tak a pak tu máme rozbitý mobil. Tak chipsy už si hod nedáme. Tak kámo, au! Vole. Pojď, staraj. Počkej. Já jsem teďka celou dobu nahrávat. Tak. Máme tady Donkey Konga. A zapni to. Takže Je taková promítačka. takže pro tento, já bych to ukončil, takže pro tento random vlog je to konec. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. My se to zkusíme napravit. Mějte se pěkně a s Donkey Kongem vás pozdravíme. Čau.